Co všechno v dnešním díle uvidíte? Kde trojte? Taky. Pojď se na to pár jako z dálky, já se nemůžu pomoct, to připájí železniční most. No. Já si nemůžu prostě pomoct. Tak až budeme dělat nějakou trojku, tak co máme nápad, jak to udělat? Ale bychom to něco tiskal, ale ty Iron Boundary. Tak to už je jedno. Tak čau, teď je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu. Začínáme nový projekt, který vidíte tady vedle nás. Je to přístav a už jsme tady malinko hráli, jinak my když máme skiny, jakož pokračujeme v tom, že jak minulé bylo to vysvobození za Kádiu se Sendu, tak jsem říkal, že se nám povedlo zpromocnit Hamačevu, spíš Zekirovi, takže jsme tady už na našem Bukit servu, takže se bude... tady mám teďka já. Je to pohoda. No, tak radši já si pouštím stopky, dneska máme neděli 19. února, 2 hodiny odpoledne, tak stopky běží, já už jsme to malinko hráli a já jsem tam zarovnával a Zekir tam trošku navrhnul už ten přístav, jak by mohl vypadat, teďka si do videa někde prolnu fotku to, no obrázek toho, jak bychom chtěli zhruba, aby to vypadalo. Tak, jako jsme tam jestli někam prolnul, tak Zekir můžeme jít na to. Napiju, hnedka jdu za tebou. Teďka před natáčení jsme tady trošku hráli. Asi 10 minut. Hmm. Tak. No takže ta cesta by... Škoda, jak by bylo. Tak. Můžeš si dělat tu cestu, nebo? Tak můžeš. Tak. Škoda, že tady tam ještě po zemi, no mostík. Asi tak. Most. Ne? Most? OK. Počkej, jaká tam je úroveň? To jak jsme teďka kopali. 71. Tady je 73. Tak to před koncem chodí od vedole. Tak jo. Je to zatím zahařem ty co dělí. Jo, mám už. Škoda, že to není pěkný štvorec. Jsem dal iba fio. Tak bys se ten příkaz naučil? Nebo to vím. Počkat. Kopírovat v Word editě. Jsi skopíroval našu cestu až sem. To bylo moc jednoduchý. Ještě až jsem poslal toho jedného, co tam přestával. Co to bylo? Tu Endwish, co robil. Tak jsem tam používat, si ho kopíruje. Něco postaví a potom to okopíruje na druhou stranu, nebo tak. Však já víte, tam máme to da. No tak když jednu věc tam staví na 20 minut, potom se tebe zase přestávat. Si to kopíruje. No to musím dotvořit kopec. Už jsem to dneska robil, aj? A? Lebo na tom mojom, co jsem si zkoušel. Survival, ty vole. To až pojď... Aha, kravu tam zavrem. Vodná krava. Tu je. Kaž. Čo by je? Tam je. Kde? Tu. Chudák. Aspoň zabíjat se tam netrápí. Co se netrápí? Že tam se má dobře. Zajně topí. No, bude tam noc, že zavřená ve tmě. Tři se tvojí tmy. Tak. Kopec pipo. A ještě trošku ho... Pretvorím, aby nevyzeralo tak zlé umělo. Co bude buča teraz? Nevidí, zoberem meč. Já jsem ti to říkal. Tak, tak. Já to až ani počujem, protože to je jedno. Ale cesta ta byla široká 3, OK. Tak.
Takže dnešní díl asi budu dělat mostík a příští zase budu pomáhat Sekirovi. Jako u hobitího domu. Hmm. Celou tu jeskyni nebudem zaplňat asi ty zbytečné, ale ty to znovu. Nějako rozumně, jak to vyzerá. Zkus nechám to na tobě, to by tady to vždycky šlo. No ale snad? Ne. Tak. No, pěkný. Já si myslím, že co? Tak. Kde je tohle? Nevím. No, dobrý, takhle to ne, stačí. Stačí, ostane přání. Když je tu dole nějak kotla. Já už za chvilku umět zkušený šutry. Tak. OK. Dáme bol milé, jako bude všetko. Hade. Ech, jaký tam potom máme vlastní schody? Stone rovnou na kliknu. Škaj, obtifí nepribližuj. Stone brickaj. Aha. Někdy bychom na tím mohli dělat stream na ten most. No. Až budeme mít tady to hotový ten přístav. Co ty na to? Mhm. Takže víš co? Vypadám tady ten čtverec, ještě ta meta, vzádu, co to tam minuješ? Je tu? No prostě ten další slou, co tady je. Katedrál. Ty vole. Takže tady to ještě není hotový, ach jo. To věř, můžeme robit ten most, no můžeme to střídat například. Jeden to... projekt robit tam v té surového části, jeden projekt tu. Hmm. Že můžeme to potom přestřídat. Ale ten most bych můžeme... už chtěl být hotový. Co? Ten most už bych chtěl mít hotový, ten už tady rozdělaný pěkně dlouho. Hmm. To bude sranda. Robit ten most. To je skvělá. Ještě furt se teda vymění za bloky. Ještě to nemáme tolik. Ne, ne, to bloky nie, mě se nepáčí. To už asi zruším. Co? Jo, vidíš, jsme možná mohli udělat tak. Na začátku. To je jedno. No, takže... Když robíš ten most, no tak asi počkej. Ty máš ten double? Ne. Ten zrušili v 1.9. Proto už nefunguje ani GIF 43. Ty tam píše, že 43 neexistuje. Puseranti? To je ono. Víš, když mi to trošku vypadalo, tak tady cvakáš jak idiot. A givnout si to nemůžeme z těch našich starých? Že tu máme někde podobně. To ti bohužel dá jeden. To jsou čtyři. Jsou, no. Nám permission. Na co? Jsem se timeset. Ty nemáš OP? Počkej. Ne. Mal kraduj. Jú. Možno. Normálne ma okraduj. A co mám ukradit? 32 peněženek. Taký ty gen jeden hovoril, to stejk hovoril vtip. Jo? To by si ho ještě, že bys ho řekl? No tak mě přijde cigán kupující tobě. Pane velkomožný, okraduj mě, co mu kradu? 32 peněženek. Tak to bylo dobrý. Dobrý a pravdivý. No a nesnad? Aha, ty ještě ještě takhle. OK, tak ještě tak pomůžu s těma slebama, že to je peklo. Jo. Tak. A to bylo kolem toho vždycky bloky, co? Akorát klasicky. Jo, bloky. Takže potřebuji bloky někde tady. Tak ty rob toto a já se tu pustím už do toho moje nějakou. Tak. Počkej. Tak já se to ještě tak dodělám. Mhm, já už to nezačním toto. Trafa preč. Mi nekožit, ne?
travu pryč. Já zašopím travu někde, kde jdem stavať. A přitom zničím polovicu toho, co nechcem. Aha. Tak spolej mi vodou. No to si dobrý. Tam zabijíš se sám. Prasiak. Prasiak. Proč to nedává aspoň polovicu srdíčka damage? To máš stejně jako sněhový koule. Ty ti taky nic nedaj. Házet po sebe vejce je lepší. Ano, Skyborsek je častější to koule. Tady jsou lampy. Jaký musím zničit dvě lampy? Kde? Tu, na začátku hnedka. Tu, tyhle ty dvě. Ok, však to... A teoreticky? I to můžu posunout tu. No, vlastně, hej. Co to máš tu představit? Takže to potom robím nějaké ty biliéry pod ty most, ale to až potom. Šták, slap, shooter, slap. Robíme tam takovou hradbu, jak je na tom obrázku. No, jak je na tom obrázku. Chce se ti? To je zložité. Ale to vlastně musí vědět, že tady jsou. Slep. Nebo jako by si to dal ten začátek, tu entrance, tu do přístavu. Tak. Kde si? Já chodím tady na začátku. Jako by si to udělal, místo Goa? Hlavní architekt? Já? To ty tady. Furt něco vymýšlíš, protože všechno bouráš. Já len zkusím napadit, či nebude krajse. No, tu na. Tu na už by to začínalo a... No. Tu na, jako... Čo by som tu mal dát, nějakou bránu, alebo čo? Nevím, zkus. Tu ho nechám. Alebo by som to teda urobil iba také jednoduché hradby. Taky, že jeden blok. A jestli se ti chce, říkám, já dělám most, to ho nechám na tobě. OK. Tak, skla jsou hotový. Já už tohle napadlo něco. Tohle nepotřebuju, schody nepotřebuju. Ach, tohle snad už dělat nemusím. No. Park. Páte si video, jak jsme to zakončili, hlejte pro ten projekt. Počkejte, tam taky něco dostane na ten přístav. Jak děláš takhle uprostřed. Co? Bych tam chtěl aspoň jeden dva baráky postavit. Co se to uděláš? Aby tady podal ty hrany. Ne, to budeš dělat v prostředku. Ne, tak já to zbůra. Ach jo. Nech, nech mají ryby kde bývat. Ty jsi šašek. Takže ta cesta to je fakt opět taká moderná, to nebudu hrát. A to nevadí, nezastřebe. To, ni- to nikomu nebude vadit, jak by bylo teď vysoké. A toto bude takto. A toto bude len také. Tak je tady to. Ne, na kolik asi tady to vidíš dílu, tenhle projekt. Nevím, dost. Dost? Tak, nevím, tak 3, 4, možná 5. Počka, ta zvejka, co jestli se tam je přesně takhle. Já takhle, když tam otočil. Jo, ten most tady prostě nějaký druhý, tak se teďka letěl od toho mlína. Ale nejlepší bude to, že taky most to tam měl z také starověké hradby.
To vyzerá celkom dobré, ne? Co to se mi nepáčí, hop. Tak, a tady se potřebuji. Moje, maj. Vzít kvarc schody, kde jsou kvarc schody? Tu. Tak, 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 zakryl jsem mámu, to je klasika. Hehe. Čím nemůže? No, já nic neříkám, já říkám, že to je klasika. Takže nechci, aby to bylo něco počítat, kdyby dělat nějaké jiné hlasy. Trošku tak to může být. Tak, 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 dobré. Tady to tady vždycky můžu vypodložit takhle. No, dobré. Je to dobré, ale to je jako to ty výstupku se mi už nepáčí. Ach, tak, tak to je až také vysoké chyba, tak to. OK. Takže ještě by se mohl robit toto. Co je tady dole? Může tady tu díru zaházet, že tady hrozně rytuje. Aha, tady toho je hodně. Co myslíš? Ta je skin, co je tady naproti těm hradbám, ta hluboká. Ale ty hradby, co ty já robím? Jo, počkej, já jsem dole, tak tady zahážu tu díru. Ukáž. A od konce až do začátku zaháž. Dobře, ty. Pěkný. Já tady tu díru zakryl. Já ji zaházím. Tak šup až na koniec a od začátku do konce. Tak. Tak zakryl. Díra zaházená. OK. Teď jdu dělat pilíře. Zkus nějaké také podobné, jako je při tom, tam primujně je blízko. To při tom parku těž máme. No však, to děláme furt stejně přece. Právě tím, jak je cesta široká 3, tak to nebude dvojitý a jenom jeden soup, ten pilíř. Tak. A tak, dobré. Ty hrady jsem viděl asi po kartě. Co to? To nějak. Asi tak sem. Myslím, to zahl sem. A tam. OK. Kolik to mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13. OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, takže... I bez slov, schod, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, takže i bez schod, i bez slov. O, já vím, jako, ho, 3, 4, co? Ježiš. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, takže tady bez soup, krásně to vyšlo. Tak a nějako, jako... Tak, teraz to už bude to střídu nějako, že rozsem... No, a jsme tady u vody, může... tak já jsem mám ty zelený, kde jsou? Tu. Pejzekir. Čo, je? Tu, pod mostem. Hej, co ty na to, že to je v vodě? OK. No problém. Může být? Mhm. Není problém. Tak to jsem rád. Tak a tam to ještě dodá, že se mi líbí, jak to stojí na té trávě. Škoče to koupit, dobré. Tak, tohle je dobré. Tak,
čtyři pilíře jsou hotový. Myslím, že to vypadá celkem zajímavě, že jsem spíš takhle, když se na to právě moc z té dálky z toho moře, tak bych spíš řekl, že potom vede trať, než to je most. No. Ale právě, když se na to poděláš, tak spíš vypadá víc jak trať, kam to až děláš. No iba co to. Což to je veľa. No tak. Já nám dám den zase. No a... Nevím co mám teďka dělat. Tak, nevím. Můžeš na ty drha za tebou pokládat, je. Kobli. Tak. Nebo sobě. Sobě, no. Tak, pojď. Můžeš zkusit, jak ty kobli robíš, chceš? Každýv udělám sobě. Okay. A ty kmeny, jak to máme. Je takhle to děláš, dobře. Co to bude zajímavý. To se mi tady nelíbí. Takový bruch. Ještě jeden. Tak, dobré. No. Teď, co teď? Tak která si ty kobuje, no. Něko tak random naházeč. Takže jedno jak vysoký. Oby to nějako vyzeralo. Tak počkej, jdem z druhé strany. OK. Lukou, že je to všetko. To jsi někde viděl, nebo? To jsem viděl, jsem z dora. Někde. Budu v tom potom nějaký okna? Ne, to by bylo tak asi. To taky už máme zase 20 minut. Po 21:40 tu mám. Jo, ty už jsi tam, no, dobré. Bude rychlý. Hm. Jako bych se to nějak rozvrhnul. Co a jak ještě? Co ty na to? Čo? Jako bych se to ještě zkusil nějak rozvrhnout. Jo, dobré. Chceš tak pověc, jestli to takhle bude dobrý. Tu část, co jsem postavil já. Dobrý, takhle? Ty svoje byt rozjíba. To tě nechám udělat. OK. Ten dom možná by šel od levela. Rovné. A napil se zatím. F1 na tebe koukám. To jak cikán, iba pozerá a nepracuje. Já jsem už udělal most. Jsem spadl. No, tak teď si mě zmizel. A vidím, jak tam jenom přibývají ty sledy. To je vtipný. Kdo z té druhé strany, jak to vyzerá? Když se zapozorá, jak to třeba. A tak Jira? Very good, very good. Gucci. Pojď se podívat, pojď za mnou. Len také to pilieriky si urobil. Myslím sa, že robíš také Detroita. Také.
Pojď se na to pár jako z dálky, já se nemůžu pomoct, to připájí železniční most. No. Já si nemůžu prostě pomoct. Tak až budeme dělat nějakou trať, tak co máme nápad, jak to udělat? Ale bychom to jedno tisko, ale ty Iron Boundary. Tak to už je jedno. Takže a to na bychom... Tak. Dáme ještě, já si urobím aj tu tři hranku po... Kaj. Kde si? To bylo nebo no to bylo. Tohle. To preč? To nechci tu satana, ale. Ne, ty chceš dělat ještě hradby sem? No nějak aspoň tu na... Tak to vždycky tady ten písek můžu skopnout, ne? Dneska tady ten písek. Třeba tady moc je takhle, že jsme to zaplnili vodou. Ok, no tak to se zaplní. Nezaplní. To je to moc velký. Co? Ale pozří zaplní. Och, uvidíme. Nezaplní. Jak se to krásně plní, nebo tu je veľa vody. No tam možná jo, tady ne. No tak tam. Tady budeš muset kyblíkovat. Ne, nebudeš. No, tak dobré. Tak. OK, no, jo. No a ty hra to by... Počkej, toto tu, to nám je... To nevím pěkné. Tak, OK. Máš se pít. Tohle tak. No, a teraz ty hradby. A co bychom potom tu návod robili, víš? Tak tady by to vždycky mohlo být ještě jedno, ale tam přece na tom obrázku byly dvě, tak tady by mohlo vystat druhý. No, to může být víc, pozri, já to chcem robit, ale potáhně děkuji. Ne, to nám budeš tím vlastně mi ten přístav holky, to budeš tím mi co je tady ten poloostrov? No, si pozri to na kolko je města. Takže říkáš ještě jak 3-4 díly? Tady s tím 5? No, možná je viac, pretože sa to vydarí. Počkej, ten stop tam, čo tam mám? Tam je ten Zakariusův projekt. Já si tam je celý tak, to ještě tak přešti. Je to rekreačně pás, možná. OK. Pomeňme se zaházet tohleto. Tak já ještě robím ty hradby trošku sem. No tak já ti hradu pomoct. Tak. Jak by se dá možná ne, dobré, takhle no. Počkej, to robím sem, ale jo, potadě. To začnu tady na ty druhé straně. Můžeš to posunout ještě oblok? Ať víš co, ty naproti sobě. Tak, no. Tak to je jedno. Tak jo, tak já se pojedu sleby. Než tam je toto. Knižku tu máš. Jo. Moje. No, dělal bych to tak, že asi dotěláme ty hradby a... ukončíme to, ne? Mhm. Tady má 20 minut teďka, jak to akorát tak vyjde. Ještě tak těch 10. Ty hradby robím asi po... Až po konec, ne? Tam to máš taky až po vodu, tak. OK. Těch pár bloků už. Máš? Mám rád takých, co to urobí, tak to pět se bude. Co? Že tak to nechají to hojno. Je to... Je to nemením, jestli to vyzerá, že to je až zemi. Jasně. Už jsem vyzeněl teďka s těma pilířem, mám taky. Jsem nechtěl, aby mě to stálo na hlíně. Tak. Aby takhle. Bum, bum, bum. Ty stěny to nabudu pořádně vedet, to prostě. Jde z kopce. Já to začnu znižovat podle toho, jak jde ten kopec zase. No. Když to tak udělá. To počkej. Co? Ty to znižím. Nechci trošku.
Jo. No tak. No, stačí. Tam je tady taky nějak podle toho, jak jde kopec, tak... Hmm. No, takhle bych teďka držel třeba tu myšku. Ok. More. Mhm. Zničím tu pitku, tak. No, pošel. Dobré. Ale prostě se nám koupe. Je. Pod, hnedka pod tebou. Žide. Počkej, si dám spektrál arrow. Chcíp. Moje XP. Tak. Třima sadru. Počkej, trafím těba. Počkej. Netrafíš, když není PvP. Ať to aspoň ten spektrál, počkej, to kurá zabijem, kde to ten. Tu chobotnicu. To netrefíš. Těsně. Ještě těsně. Slabo. Těsně. Zásah. Ha. Já jsem měl ten spektrál, akorát už na to jedná. Kaši na to. Tak. No. Třicítka se přehoupla. No to by se tady to trošku zarovnal kolem těch hradeb. Hej, co to se zrovna, to dáme cestu nějakou. To je jenom takhle? Mhm. Tak, dobré. Mám za chvilku, jsme ve vodě, dobrý. Počkej, to na to ještě není, tak. To na to tam. A tady to zničím. Tak. Tak, dobré. Ni? Dám den. Ok. Už se zapadalo. No, dobré. Man, tak krásně to vyndě. Na dva, tři, no, na řada. Kde je to možná ještě malinko zvětšit, tak. Aspoň. Čekáš, že mají do vody tam, tak. Vidíš, jak ti to krásně vyšlo. Já taky hrál by hope. Kaš? Dobré, to vyzerá. Pořádně z dálky se mrknem. Jdem to na ten začátek mosta. Pojď sem. Tu. Dáme screen. Mám aspoň náhleďák. Tak počkej, jsi to do mě náhleďák? Z HDRky? Tak počkej. Počkej. Vyskrinu ještě. Je to? A ne, proč mám zapnutý kapsok? Hej, jinak ty, když máš do mě screeny, nemají OCS 2 mega. No, to je jedno. Lebo jak chcem dať nejaký screen zo šejdruje na ten miniatúr, tak by to nedelo, to má cez 2 mega. A ja neviem, jak to mám zmenšiť, alebo niečo. Vekir, máš? Počkaj. No, že v tých šejdruch to ešte nevidno. Počkaj, dám iné. Tak. No a... Tak mám. Okej. A teraz nevidím nic, no už, o, ty vole. Screen! Pojď tu. Mám ti to obnovit? Ne, OP. Prostě Silver Shader z nejkrajší. A nie sú nejaké náročné. No, to ještě potom zase pošlaš, až dotočíme. Ty vole. Tak, však je nevidím na oči. Tak, se mi zastavili oči. To je však to, to bylo... To vidí do jiných. Taká tiganka. Jaj ma urazil vak, až mi zastavil chodenie. Prostě ju zrazil vak, jeho ceklo nohy, ona ma urazil vak, až mi zastavil chodenie. Tak, really?
no, asi tak. Tak, kde bys ještě chtěl mít ten přístav? Pojďte ještě tak ještě nějak rozvrhnout o zbytku času. Ok, počkej, vypravím sadery. Tak, no. Tak, máme tady celkem ještě dost prostoru, hlavně tady na té straně. No, takže to začneme od toho, co jsme teda stavali tu stěnu, tu nejnovší. Potřebu. Někde si. No na tom rožku úplně, kde jsme teda stavali stěnu. Jo, tu si dobré. No tak. Hej si to, no tak toto tu by som hej nějako odkopal. No. To by se dal urobiť ještě jedno molo. Někde po tady možno, do vody až. Tak ty molo bych potom udělal stejně dlouhý. Tak, No tak to na jedno, to by se dalo nějaká cestička, to nějaké stánky, jako jsem na tom obrázku, někde tu po stěně. To by bylo to druhé. To třetí by mohlo být například... Někde tu, ne. No někde tu, si to naznačíme, hej. To ještě tak bych naznačili to první ještě. Ať víme. Tak, takže to by bylo někde... Kaj asi, tu. No asi nějak někde takhle. Prostě. Prostě, ať to je. Tak. Další by som dal... Máme už 3. To 4. Ale taky má za sebou to. A dobrý už podle mě smoláma, ne? Stačí. Jsem přece říkal to, že bychom to ještě tak vedli hlavně sem do toho moře. Na co to ví sem do zátočiny? Tak. Kdy ukončíme to? Veď tak pojď. Ach, na to chceš ukončit. Tu? Dobré. Tak jo, nějak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělosti, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho vyhodnotit. Taky tady vítá jak pták je rabák. A doufám, že se vám teda video líbilo, pokud vám zapomeňte ho vyhodnotit, doufám, že se vám líbí, jak se to tady prozatím vyvíjí ta stavba a já se někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.